už to, že se Kačka s Romčou vůbec dostali do semifinále Airwipu, byl velký úspěch. Ale podaří se jim tuhle příležitost proměnit v ještě větší senzaci a postoupit do finále? Cítila jsem se hrozně vystresovaně, nervózně, bála jsem se a potom těsně před tou soutěží to bylo ještě horší. All right, from the Czech, Romana Hladková. Ale jakmile jsem si stoupla nahoru na tu platformu a skočila jsem první skok, tak to všechno opadlo. Lidi tam najednou nebyli, hudba nebyla a bylo to v pohodě. Když jsem doskákala, tak jsem si uvědomila, že jsem neudělala půlku věcí, co jsem chtěla udělat a cítila jsem si, že jsem hrozně podělala ten celý run a celou tu příležitost. Romča nakonec skončila 10. a Kačka 15., takže na 6 finálových příček nedosáhly. Nevadí, holky, třeba příště. Ty dopady, to bylo fakt příšerný, všechno jsem mohla skočit mnohem líp. Příští rok, no.